Ahoj, vítám vás u dalšího videa na YouTube kanálu Pokio Všeochuť. Dneska tady máme video z bike tripu dalšího, tentokrát na Javořici. Jak jsem už dávno sliboval, že se podíváme na Javořici. Javořici můžete vidět tamhle vzadu, je tam vidět určitě ano, tamhle za mnou. Je dneska nejteplejší den, který jsme si mohli vybrat, jako vždycky. Čím teplejší den, tím nejdelší túra na kole, takže jsi úplně hotový. Klasika. Ale nebudu o tom kecat. Nyní se můžete podívat na cestu semka na Javořici a následně pak dáme ještě cestu do Javořice. To se vám znovu přihlásí. Tamhle v dáli mrežka stojí a za chvíli budeme pod ní. Takže pokojte dál, ať vám nic neuteče. Svítí nám tu červená. Studený jsem u cedule, studená překročil rychlost, 58,2, no to jsem ale prase. Mohli vidět, cesta byla zajímavá, ještě nevím, co tam přesně použiju nebo nepoužiju, takže asi tak. A nyní se tady z Javořice vydáme přes pátek domů, na studánku páně a tak dále, takže vám přeju příjemné koukání na druhou část cesty. Pak se na konci ještě ozvu. Zatím.
Máme tady závěr. Jak jste mohli vidět, cesta trvala krásných skoro 54 km za 4 hodiny. Jak vypadám? Jo, docela dobrý. Vypadám docela dobře a doufám, že se vám toto video líbilo. Případně zanechte like, dislike, napište komentář a nebo dejte odběr. Jinak ještě dám do popisku tohoto videa odkaz na Facebook na livestream, který jsem přímo na Javořici dělal, abyste se ještě tak mohli pokochat. Jo, dělal jsem asi po roce asi livestream na Facebooku, takže sám jsem ho ještě pořád neviděl, tak musím ho zčeknout. Protože mám trošku poladěný telefon, tak nevím, jak to tam vypadá, nevypadá. Takže mějte se krásně, nezapomeňte like, dislike, odběr a zase někdy u nějakého videa. Už možná vím, z jakýho, ale nebudu prozrazovat. Mějte hezky. Tak zatím čau. Tak čago!